Tak nejoblíbenější počítačová hra. Destiny. Nejoblíbenější tým NBA. Milwaukee Bucks. Kdy se bojíš? Nikdy. Jakou jedinou věc by si vzal na pustý ostrov? Asi oheň. Oblíbený seriál? Narcos. Jaký máš názor na tetování? V pohodě. FC Barcelona nebo Real Madrid? Real. Bez čeho si nedokážeš představit žít? Bez jídla, bez pití. Pizza nebo kebab? Kebab. Už jsi chtěl někdy skončit s basketem? Chtěl. A proč? To nebudu říkat. A nejlepší spoluhráč, s jakým jsi hrál? Nejlepší spoluhráč. Jakub Tuma. Super, díky.